Tak já vás vítám u svého dalšího videa a tentokrát si budeme povídat o zdrojích světla a možnostech jejich využití. Taky nakousnu praktické rady pro instalaci LED zdrojů světla. Než začnu, mám tu informaci, že test kotoučů bude pokračovat a já již chystám další kandidáty. Pro přehled spolu rychle projedeme významné zdroje světla. Mám tu běžnou wolframovou žárovku, jeden z nejstarších a nejpoužívanějších zdrojů světla. Její světlo je velmi kvalitní, avšak žárovka jako taková je velmi neefektivní zdroj světla. Pak tu mám halogenovou žárovku. Běžně je shledáme ve starších autech a ve venkovních svítidlech. Jejich doménou je opět velmi kvalitní světlo a oproti původní žárovce dosahují trochu lepší efektivity. Zářivky. Ty vydáme na každém rohu. Používají se k osvětlování velkých ploch, jako třeba haly fabrik a jiný pracoviště. Vídali jsme je i v lustrech v podobě lidově zvaných úsporek, avšak pro toto použití nebyly moc vhodné. Bohužel v sobě mývají rtuť a pro jejich rozbití musíme větrat. Navíc nepříjemně blikají, což lze velice často odstranit kvalitním elektronickým předřadníkem. Další zástupce je výbojka. Těch je strašná hromada. Tahle konkrétní je xenonová výbojka do auta. V pouličním osvětlení zase najdeme sodíkovky. Díky bohu se od nich upouští, protože jsou nebezpečné. Mohou kdykoliv vybouchnout, ačkoliv se to moc nestává, a stejně jako zářivky potřebují vysoké napětí. Navíc mívají velice nekvalitní světlo. V autech se naštěstí moc neohřály a z pouličního osvětlení jsou taky vytlačovány. Osobně radši jedu v noci, dešti nebo v mlze halogenovým favoritem než xenonovou oktávkou. A hlavní téma dneška je LEDka. Vyrábí se v mnoha tvarech, ve všech barvách a jednotlivé typy se extrémně liší svými parametry. LEDky postupně vytlačují všechny dříve zmíněné zdroje světla. Dosahují slušné kvality světla a výborné efektivity. Vůbec jim nevadí blikání ani otřesy a při správně navrženém chlazení i napájení vydrží skoro věčně. Chceme-li srovnávat jakékoliv zdroje světla, musíme znát jejich základní parametry. A to jsou světelný výkon v lumenech, teplota barvy v kelvinech, podání barev ve stupnici CRI nebo RA, účinnost v lumenech na watt a blikání nebo flicker. První je světelný výkon, nebo chceme-li světelný tok. Dnes se udává v jednotce lumen. Avšak můžeme si setkat i se starou kandelou. Je to prostě jednotka, která nám řekne, jak moc náš zdroj světla svítí. Další směrodatný parametr je teplota barvy. Udává se v tisících kelvinů. Proč zrovna v teplotní jednotce? Zkuste si rozpálit kousek železa, já to však předvedu na této žárovce. Zkuste si rozpálit kousek železa a bude červený. Rozpálte ho víc a bude žlutý. Dejte ho do výhně, bude bílý. Rozpálte ho na ještě větší hodnotu a bude namodralý. Obecně platí, že 2700 kelvinů je už žluté světlo, 3500 kelvinů je nějaká nažloutlá bílá, přibližně 5 až 5500 kelvinů je neutrální bílá a od 7000 vejš už to je namodralý. Osobně mi je nejpříjemnější neutrální bílá, ale tyto preference se liší použitím a taky je to dost individuální záležitost. Bílé LEDky od sebe poznáme podle luminoforu. Ty žlutější svítí víc do tepla a ty průhlednější a zelenější svítí víc studeně. Podání barev je bohužel často opomíjený a velmi důležitý parametr, který si hodně lidí plete s teplotou barvy, jelikož to spolu trošku souvisí. Ideální podání barev je CRI nebo chcete-li RA 100, čili 1:100. Takové podání barev má například denní světlo nebo obě žárovky. Zkuste se v noci projít městem a pod výbojkovou pouliční lampou zkuste vytáhnout třeba nějaký barevný časopis s obrázkama.
Ačkoliv jste osvětleni dost, že možná jim hoříte oči, tak ale skoro nic nevidíte. Hlavně obrázky, ty pravděpodobně uvidíte černobíle a popravdě po chvíli vás toho pravděpodobně rozbolí oči. To proto, že na vás svítí výbojka s velmi špatným podáním barev. To podání barev u těch sodíkových výbojek, tohle je xenonová, ta je jiná, jo? To podání barev u těch sodíkových bývá od 0 do 25. Samozřejmě jsou i sodíkovky s větším podáním barev, ale ty jsou dražší a nedosahují takových svítivostí. Zářivky mívají podání barev od 70 do 95. Xenonové výbojky běžně v autech se pohybují od 50 do 70. Takže opět se jedná o velice nekvalitní zdroj světla. U ledek i xenonových výbojek platí jedna zákonitost, že ten samý výrobek v provedení s teplejší bílou mívá lepší podání barev než studenější provedení. Možná proto jsou tyto dva pojmy často laiky zaměňovány. Účinnost nám udává, kolik světla dostaneme za dodanou energii. Udává se v lumenech na watt. Čím víc, tím samozřejmě lepší účinnost a menší ztráty. Žárovky ty mají kolem 10 lumenů na watt. Halogenové žárovky jsou o poznání dál a mívají kolem 12 až 20 lumenů na watt při stejné kvalitě světla. Zářivky ty mívají 70 až 90 lumenů na watt. Xenonové výbojky 60 až 85. Pouliční výbojky, to znamená sodíkový, metalhalogenidový a podobný, ty mají od 70 do 150 běžně. Ale ty, kteří mají 150, tak mají zase velice špatný podání barev CRI 0. Ledky, ty dosahují 70 až 150, dokonce rekord je přes 200. Běžně však, běžní ledky, které běžně koupíte, mají kolem stovky, ty horší mají 80, tohle tam má třeba 100. Přibližně. Flicker nebo blikání je jev, který vadí snad každému. Někoho z toho bolí jen oči, ale někoho z toho bolí i hlava a někomu se z toho dělá i velice zle. V dnešní době už se naštěstí rozšířily například flicker-free monitory k počítačům, ze kterých oči opravdu nebolí, mám to ověřeno, jeden takový monitor právě používám. Ze světelných zdrojů nikdy nebliká pouze žárovka. Zářivky i výbojky blikají a ledky dost často taky. U zářivek a výbojek nelze blikání úplně eliminovat, ale u ledek to lze úplně eliminovat. Stačí použít stabilizované napájení a nikoli v PWM. Navíc některé levné LED žárovky, jako třeba tato, blikají na 100 Hz, protože se jedná o velmi primitivní obvod bez vyhlazovacího kondenzátoru. Takže v podstatě, když půjdeme po napájení, tak srazit, usměrnit a šup s tím do ledky. A já vám ukážu, jak moc třeba tahle ta nekvalitní ledka bliká. Takhle blikají i nějaký hodně levný ledky někde z nějaký tržnice a podobně. Můžete si to blikání ověřit i v pohodě doma. Stačí vám nějaký solární panílek, ať už z nějaký nabíječky solární nebo z nějaký kalkulačky a multimetr. Multimetr vám stačí bohatě nějaký obyčejný nastavený na střídavý napětí, ale já pro obrázek použiju osciloskopický. Takže tady mám ledku napájenou z 230 a nemá vyhlazovací kondenzátor. Já ji připojím. A na videu je možná vidět, že bliká. Teď se podíváme, co nám leze ze solárního panelu. Já si hnu s triggerem nahoru. Tak, tohle to nám z toho panelu leze. Teďka třeba z lampičky. Z lampičky nám neleze nic. Respektive leze stejnosměrný, ale tady nám to bliká. Tak jo. Z toho mého kecání jste se pravděpodobně rozhodli, že ve svém projektu na baterku, pracovní světlo nebo v nějaký osvětlení do místnosti použijete ledky. Ale jaké? Nejběžnější jsou tyto 5 mm kloboučkové.
Jako všechny LEDky se tyto dělají ve všech barvách. Běžně mají kolem 7 mW při 20 mA a jsou i výkonnější 50 mA. Tyto jsou vhodné do nějakého slabonkého orientačního světýlka nebo do nějakého přívěšku na klíče. Zajímavostí je, že se 5 mm LEDky dělají i blikající. Další zástupci kloboučkových LEDek jsou 8 a 10 mm. Ty 10 mm bývají nevýkonné, a tohle je 8 mm a ta je tuším na 100 mA, jestli se nepletu. Tyhle ty LEDky běžně seženeme v nějakých, nebo nacházejí se v nějakých lampičkách. Svítí o poznání líp než ta 5 mm. Běžně se nacházejí v různých kempovacích lucernách. SMD LEDky, jako například tyto 50-50, jsou běžně na LED páscích. U LED pásků nás zajímají wattsy na metr pásku. Obecně platí, že nad 12 W na metr už musíme pásek umístit do hliníkového profilu, aby se lépe chladil. LED pásky se osazují různými čipy, různě hustě a s různými barvami. Velké oblibě se těší RGB nebo RGB LED pásky, kterými si uděláte jakoukoliv barvu chcete. Bohužel výsledná bílá barva má velice špatné podání barev. Tyto RGB nebo RGB LED pásky se běžně skládají z diod, kde jsou všechny tři barvy v jednom pouzdře. Pro bílou barvu použijte pásky osazeny pouze bílými LED diodami. Dělají se i RGBV pásky nebo RGBW pásky, kde jsou RGB diody a vedle nich jsou i bílé diody. Dokonce v poslední dobou se i objevují diody takovýhle, který mají v jednom pouzdře navíc i tu bílou barvu. Tyto pásky v podstatě kombinují výhody obou těchto druhů pásků, a sice, že máte normální bílou, ale můžete si tam dávat i nějaký barvy navíc. Pro spojování LED pásků se běžně používá tento běžný DC konektor 5,5×2,1. Pro spojování RGB pásků se používá tento konektor, pozor, není kompatibilní s běžným 254 pinem. Samozřejmě vy se tam můžete připájet dráty, jak chcete. Jenom pozor, u některých pásků, běžně u těch bílých máte jenom dva póly, to znamená plus minus, ale v některých případech se setkáte i s tím, že na spodek z RGB pásku jsou bílé LEDky. V této chvíli vy si můžete spínat kteroukoliv třetinu z té LEDky samostatně. To znamená, že vám bíle svítí jenom třetina, dvě třetiny anebo celá LEDka. To je taková zajímavost. Pak je ještě rozlišujeme podle voděodolnosti. Toto je konkrétně zalitý LED pásek, je zalitý v silikonu. Tento pro srovnání není zalitý. Ty zalitý LED pásky mají výhodu, že se líp chladí, protože mají lepší distribuci tepla po své ploše. I když se k ním ta vlhkost nedostane, což je výhoda, tak ten silikon časem zežloutne. Pak tu máme výkonové LEDky, které je potřeba chladit. Třeba tyto se vyrábí od 1 do 5 W a ze spoda si krom nožiček, tahle je mínus, si krom nožiček můžeme povšimnout tady té destičky. Ta slouží k odvodu tepla na chladič. My ji můžeme na chladič připájet nebo tam dát teplovodivou pastu nebo to přilepit. Další zástupci jsou například tyto dvě 10W LEDky. Opět mají přívodní nožičky určené k pájení a tentokrát mají hliníkovou základní podložku, která je vhodná pro M3 šroubky. Takže je nemusíte lepit, ale rovnou přišroubovat, což je vždycky lepší. Tady mám třeba značkovou Cree XML T6. Tuto LEDku běžně najdeme ve výkonnějších baterkách a čelovkách. Maximální její výkon je 10 W, a instalace je možná i pomocí šroubků.
Tady mám 100W ledku, kterou najdeme například ve velkých reflektorech. A tady taková zajímavost, tahle ta deska, ta má 100W, ale při výborné účinnosti díky tomu obrovskému množství luminoforu a navíc se díky své obrovské ploše výborně chladí. Mám tady takovou krásnou 10W ledku. Je, ta pálí. Co s tím? Musím ji nějak chladit. Vysoká teplota těm ledkám samozřejmě škodí. Dosítím snižujete životnost a dokonce i svítivost. S vyšší teplotou má ledka menší svítivost a s větším opotřebováním způsobeným i vysokou teplotou má i obecně menší svítivost. Proto je potřebujeme dostatečně chladit, aby byly efektivní a dlouho nám vydržely. Velice jednoduché řešení je koupit si nalepovací chladič, například tento nebo tento. Jsou to chladiče, které mají z druhé strany takovouhle teplovodivou oboustránku, mají už na sobě. Je to použitelný tak možná do půl vatu, ale osobně s těmahle chladičema spíš přichlazuju nějaký mosfety a integráče, který moc hřejou. Jako lepší možnost se jeví použít správně velký chladič. Třeba tenhle nebo tenhle s měděným jádrem. Ledku k ní můžeme připevnit například teplovodivými oboustránkami, ale ty jsou do maximálně tak 10W, víc ne. Podobnýma oboustránkama se chladí například paměťový moduly v grafických kartách. Dále můžeme přilepit teplovodivým silikonem, tohle je čínský docela velký balení, dělají se i menší balení, a nebo použijeme starou dobrou známou MX2, což je teplovodivá pasta, používaná na nenáročný počítačový sestavy. Potom, co složíme, náš celek ledky s chladičem, provedeme testovací provoz. Například 15 minut do ledky můžeme pouštět proud a pokud na chladiči udržíme ruku, je ledka dobře chlazená. Pokud ne, použijeme lepší chladič anebo ventilátor. Pozor však na jednu věc. Může se vám stát, že vaše teplovodivý médium, třeba tady v tom případě je to právě ta samolepka, nezvládá přenést všechno teplo z té ledky na ten chladič, aby ho odvedl ven. Chladič potom bude v takovém případě studený, ale ledka, ta bude horká, ta vám schoří. Takže proto kontrolujte i teplotu samotného těla diody. Ono tady u té čočky to bude horký vždycky, spíš to kontrolujte tady na té základně. Chladiče sami o sobě jsou docela dost drahý a osobně teda preferuju je nějak odmontovávat ze starých počítačů. Například takovýhle celek vám uchladí v pohodě 50W a navíc se nemusíte patlat s tím, že tam přiděláte ventilátor, protože už tam ventilátor je dokonce řízený pouze DC, ani ne PWM, novější už mají PWM. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud budete chtít, udělal bych video s návodem, jak správně řešit napájení ledky, ale i vašich domácích projektů. A taky bych mohl udělat rádce výběrem multimetru od obyčejných těch malých 830 za pár korun až po nějaký klešťáky a tak dále. Dejte mi vědět do komentářů, co vás například na tomhletom ještě dál zaujalo a jestli si přejete tyhle ty další dvě zmíněné videa. Jinak já se s váma zatím loučím, doufám, že se máte teďka během koroňáka dobře a že aspoň máte čas na nějaké svoje projekty a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím nashledanou.